Filip Nguyen zůstával za tím golmanem Slovácka a vyrobil tuhletu chybu, na kterou skvěle zareagoval Jakub Hora. Z první to napálil do opuštěné brány a Vláďo, už jsem si teda nemyslel, že Michal Kadlec je takhle rychlej. Podívej, jak to tam uhasil. 38 let. Z čáry to vykopnu. No, on to přece dobře, on už to viděl, že se napřeve tak, že právě ta reakce, tam rozhodla ta reakce, že rychle zareagoval a stínul to, ale... Ono zná z tréninku, viděl kam zhruba to odkopne. Ale ne, tak Michal, jako myslím, že nemá problém ještě s rychlostí nebo prostě vůbec s přístupem. Že ten věk je někdy opravdu jenom číslo, že jo? Jo. Podívejte se na hokej, že jo, třeba na Kladně. No. Na Kladě, no. A dokdy to tam tak bude takhle? Do 120. Jako olympik. Bereš to jako neuvěřitelnou anomálii, myslíme tady Jaromíra Jágra? No, neskutečný, jako... Já hlavně jako psychicky bejt na to připravovat, chodit trénovat a hrát ty zápasy a nechat se tam osekávat od mladých kluků někde. Jo, když byl absolutně považován za jednoho z nejlepších hráčů na světě, v nejlepší lize a najednou prostě udělá, jsou to kroky zpátky, jakoby, jo, herně a tak dále, ale ten tým je prostě jeho, jo, je srdcař, lidsky prostě je taky na tom jinak než většina z nás, nemá rodinu a pro něj to je život. A ještě, kdyby si to aspoň teda užíval, kdyby aspoň to Kladno hrál někde prostě, že by hrál jako aspoň třeba nějakou druhou, třetí lejnu v klidu na pohodu, jo, hráli to za něj, táhli to nějaký jiný za něj, jako, nebo kdyby hrál aspoň v nějakým klubu nahoře, že jo. No tak Jarda vždycky hrál v první jako lejně, jo, takže jako... Takhle to za něj musí táhnout Plekanec. Ale no. Tím, že hraje o záchranu ještě, to je vlastně ty nervy, jo, s tím souvisí ty nervy. A on ještě jako teda asi, že jo, jako majitel, jako... No, je to... Já bych taky v té situaci nechtěl být, nevím. No. Ne, tam je ve hře to srdce prostě, no, protože nic jiného to nemůže být, jako peníze tam asi nevydělá úplně, už tam nosí, jo. Ale vlastně, já teď myslím, že Pleky říkal teďka, že potřebují už teďka nějakou šňůru, aspoň tří zápasů, aby se dotáhli, že jo, jinak jsou tam zase. A to je prostě děsný, jako v té hlavě chodit vlastně na zápas s tím, že ty ve mi zase dostaneme, já to zažil v tom Japonsku zrovna, tak dneska asi zase to nevyjde, čověče. Jedeš do Třince, jedeš z Pardubice a všichni jsou silní podle mě a je to jako fakt obdivuhodný. No. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.